Ahoj, tygři jsou zase na cestě. Dneska vám ukážu, jak probíhá instalace fotovoltaické elektrárny na rodinném domě. Dům má střechu orientovanou směrem východ-západ, obvykle mají domácnosti větší spotřebu večer, ale náš dům je obýván celý den. Dáme tedy polovinu panelu na východ a druhou na západ. Solární panely jsou lehké, ale můžou být velmi velké. Jejich velikost závisí na jmenovitém výkonu. Přeprava probíhá opatrně, aby nedošlo k poškrábání. Naše panely dávají výkon 395 W při standardním osvětlení a teplotě 25 stupňů Celsia. Celočerné panely jsme zvolili kvůli vzhledu. Sice mají v létě trošku menší účinnost kvůli vyšší teplotě, ale je to věc, kterou budete mít na střeše minimálně 25 let, tak ať to trošku vypadá hezky. Z každého panelu je vyvedený kabel a ty kabely se zapojují do sebe. Částečně jsou sériově a částečně paralelně. Smyslem je získat vhodné napětí a také vhodný proud. Propojeným panelům se říká string a jejich konfigurace ovlivňuje, jak se budou chovat při částečném zastínění. Pokud by zastínění bylo příliš velké, je možné k panelům připojit optimizéry, ale to jsou aktivní prvky, které stojí nějaké peníze a jejich životnost je menší než životnost panelu. Dobrá firma vám zapojení panelů analyzuje v rámci projektu. Tady právě dochází k zapojení panelů na string. Kvalitní instalace se pozná tak, že panely na sebe lícují, přitom ale zachovávají nutnou vzdálenost kvůli tepelné roztažnosti. Propojovací kabely by neměly nikde koukat ani přečnívat, měly by být schované pod panely. Lišty by také neměly přečnívat. Instalace 10 kW píků panelů trvá asi 3 dny. Panely jsou nainstalované a podíváme se na elektroinstalaci. Tak podle nových připojovacích podmínek pro E.ON nebo i ČES v dnešní době nesmí být tenhle ten vykryvací plech před elektroměrem. Dělá se to tím stylem, že tenhle ten plech dáme pryč a vyplechování musí být kolem dokola. Nesmí být vidět dráty, to musí být vlastně schovaný pod zaplechem nebo vlastně i za zakrytém elektroměru, takže vlastně necháme si udělat takovou plechovou vložku, necháme si jenom navohybat plech a vložíme toho pod za elektroměr. A elektroměr zatím být může. Tenhle ten? No jako vzadu plech být. Tam musí být, tam musí být z toho důvodu, aby si lidi nemohli hrát s těma drátama. Jo, takže vlastně dráty vedou za plechem a vedou rovnou do toho elektroměru, který má zase svoje krytky a ty krytky jsou vlastně zaplombovaný. Takže oni mají jistotu, že s těma drátama vlastně tady nikdo nic nedělá a nedělá se tady žádný černý odběr a takovýhle věci. A ty jsou plastový rozvadiči, tak ty má jako nějakou zadní stěnu, jako prostor. Bývá tam většinou nějaká dutina, no, nebo něco takovýhleho, jo. Protože to na těch fotkách není vidět. Tak, je to všechno taky různorodý, je to všechno kus od kusu. Každopádně se tady bude muset vyměnit ještě hlavní jestič. Dneska musí být, nebo nejčastěji dáváme od Eaton PL7 se zámečkem, to znamená PL7 je vlastně 10 kA a ten zámeček znamená vlastně, že je to nerozebíratelný jistič. Protože lidi vlastně si sundavali zámečky, teda sundavali si krytky, osadili si jistič 63 A a krytku si dali třeba z 25. Takže vlastně takhle s nima vždycky vyběhli. Aby si nemuseli platit za ten větší jistič. Přesně tak. Jo. A my tam máme ještě podružný jistič pro jako druhou domácnost a podružný elektroměr. To tam může zůstat, nebo to musí být někde pryč nebo bokem? To by mělo být bokem, protože tady je plombovací část a v té plombovací části by měl být pouze hlavní jistič. Budeme tady muset dělat
Budeme se muset dávat jističná HDO. Bude tady muset být ovládací relé. Ten 4-kvadrantový elektroměr. A bude tady muset být ještě vypínač instalace, co dneska chtějí. A 4-kvadrantový elektroměr vlastně dají až... To bude vlastně jenom výměna kus za kus. Jo, toho to vašeho. To dá technika Česu nebo... Přesně tak. Kármek bude dělat to první paralelní. Tak. No a jinak vlastně tenhle ten jistič bychom vám dali sem, pokud tady bude nějaký místo pod tím. Jo, ten už by měl, ten už může být v neplombované části, jo. Oni do té plombované části chtějí mít pouze svoje věci. No, tam nás ničím jako jiným většinou nepustí. A z té fotovoltaické instalace sem musí něco vést. Tak, povede sem přívodní kabel z fotovoltaiky. Povede sem datový kabel kvůli měření, aby vlastně fotovoltaika mohla komunikovat s naším elektroměrem. My budeme dávat elektroměr na přívodní kabel, aby fotovoltaika věděla, jaká je doma spotřeba. Fotovoltaika začne něco vyrábět a začne to porovnávat s tím, co měří, jak měří tu vaši spotřebu baráku. A vlastně takže naběhne nějaká výroba, v první řadě se snaží vykrýt spotřeba vaší domácnosti a co je navrch, se pošle do baterie. A vlastně ten elektroměr náš, ten fotovoltaický, je tam kvůli tomu, aby vlastně ten střídač věděl, co má dělat. Jo, kolik si má do baterek ukládat, kolik si z nich má brát v noci, aby měl vlastně přehled o tom, co se vlastně doma děje. Přívodní kabel od fotovoltaiky má průřez 6 mm. Jeho přivedení není žádná legrace. Takhle se instaluje krycí plech. A budeme pokračovat do technické místnosti. Průřez kabelu určitě nepodceňujte, časem budete možná fotovoltaiku rozšiřovat. Modulární fotovoltaika od výrobce Victron má trochu větší rozměry než ostatní čínské fotovoltaiky. My jsme si ji zvolili z důvodu větší životnosti a lepší opravitelnosti. Střídače mohou být při velké zátěži hlučné a můžou generovat nějaké teplo. V našem případě sklep poslouží výborně. Začal bych asi tím, že tady máme dva rozvaděče. Jeden je DC-čkovej, druhý AC-čkovej. Ten DC-čkovej je vlastně pro stejnosměrný napětí. Když ho otevřu, tak zde vlastně máme střechu. Ze střechy nám přijdou stringy, které si tady pospojujeme na svorkách a uděláme z nich paralelní zapojení a jdeme vlastně do jističů. Tak, vy máte vlastně tady východ a západ. Máte to teda rozdělený na půl. Jistič je jističem vlastně schodíte přívod do MPPT regulátoru, který potom převádí energii vlastně do celého systému. Takže máte východ a západ. To se vzkazuje v případě, že by se dělala nějaká oprava. Přesně tak. To tam spíš jenom jako ještění, kdyby byl natřešen nějaký zkrát. Nestává se to, ale samozřejmě ochrana musí být vždycky plus teda přepěťový ochrany, kdyby tam byl na střeše nějaká neplecha. Tak, tohle to můžeme zavřít. Jste mi říkal, nebo jste se ptal, jestli se tím vypne ten regulátor. Musím říct, že ještě ne, je to jenom polovina úkolu, protože vlastně ten regulátor je ještě potom živený z druhé strany od baterií nebo ze střídačů. Tak, regulátory nemají žádný vypínač, takže pokud byste chtěl regulátor vypnout, musíte vypnout jak střechu, tak střídač, tak baterie. Tak, máme tady AC-čkový rozvaděč, ve kterým máme zase přepěťovou ochranu. To je zase, kdyby měla E.ON nějaký, nebo EGD dneska, kdyby měla nějaký bod do síti. A to je tady hlavní přívodní jistič vlastně pro fotovoltaiku.
Tak tohle to je 2A jistič jenom na jištění cívky stykače. Tenhle ten stykač tady slouží pro odpínání HDO. HDO signálem vám dneska chtějí vypnout elektrárnu v případě nějaký poruchy na síti nebo nějaký krizový situace. No, to si úplně nemyslím teda, ale budíš. Tak, máme tady backupovou část. Tady je vlastně proudový chránič a třifázový jistič a z toho jsou napájeny tyhle ty tři zásuvky. Na každou fázi jeden. Jo, takže máme odjištění 16 ampérama, to je vlastně maximum, co předepisuje výrobce na zásuvky. Tak, to by tady k rozvaděči bylo asi vše. Tak, dále tady máme tři měniče. Každý měnič se stará o jednu fázi. Ten měnič má ze spoda vypínač, který má tři polohy. Používáme polohu číslo 1, protože dvojka je pouze čistě nabíječka. Takže pro naše účely vlastně jako nepotřebná věc. A samozřejmě je tam teda nula, že střídač je teda vypnutý. Když vypneme jeden, tak vypnou se všechny tři. No, nebo ne, že by se vyply úplně fyzicky, že by zasly kontrolky, ale odfázují se všechny tři. No, jeden druhý prostě nejde. Dále tady máme baterie. A baterie, ty jsou. Ty se vypínají zde, těmito vypínačema. Když byste je někdy zapínal, tak vlastně zapnete obě dvě. A na téhle tej první se musí zmáčknout tohleto červené tlačítko SV. Stačí jenom takhle ťuknout. Jo, a oni naskočí. Máte jenom dvě, ale když by jich bylo víc, tak normálně uvidíte, jak v řadě naskakujou. Tak, když budete systém někdy vypínat, zapínat, je úplně jedno, v jakém pořadí tohle budete dělat. No, je to blbůzdorný, když by se mu náhodou něco nelíbilo, ten systém vám to řekne. No, co tam bylo jako špatně, nebo co a jak. Všechno nastavení probíhá v počítači nebo přes mobilní aplikaci. Takhle potom uvidíte denní grafy. Tohle je třeba včerejšek u mého otce. A tady vlastně vy si můžete najet na konkrétní hodinu a tady máte k tomu i vysvětlivky a tady dole jsou taky červený sloupec je vlastně spotřeba, žlutý SLR, tady vidíte vlastně battery average, to je průměrný procento baterie a odkaď kam se vlastně baterie pohnula. No, můžu si vlastně najet třeba mezi 11. a 12. hodinou, tak spotřeba byla 830 Wh a vlastně solár jel na 4 kW. A baterka se pohnula ze 40% na 62. Tak a tady je vlastně vidět, že tato křivka modrá je vlastně baterka a hýbe se od 20% do stovky. No, nevybíjím ji pod 20% kvůli nějaký životnosti. Tak tady už je vlastně vidět, že solár převyšoval spotřebu a vlastně baterka se posouvala směrem nahoru. Tady vpravo je to vidět v konkrétních číslech, co se dělo. No, tady je vidět vlastně, že to ne úplně sedí. Neumí tyhle ty konkrétní čísla počítat z baterií. Každopádně tady je vidět, kolik se poslalo do sítě, kolik se odebralo ze sítě, kolik byla výroba ze slunce a jaká byla spotřeba domů. Tenhle dnešek. Takže i v tomhle bídném počasí otec dneska vyrobil 44 kWh. Tohle je výroba ze střechy, baterie v procentech. Tohle je vlastně stav baterky vyčkávající. A tady vlastně vidíme spotřebu domu. A jakož spotřeba skoro žádná není, tak vlastně prodává teďka 2 kW do sítě. Vy si můžete i v těchto grafech takhle zajet myší do nějaký konkrétní hodiny. Jo, a vidíte, co to dělalo. Takže v jednu chvíli tam šlo i z nějakých třeba 7, 7,5 kW do sítě. Tak, no a potom samozřejmě tady jsou ještě taky vychytávky. Máme tady třeba, můžeme si tady překliknout na konzumaci a tady můžeme vidět v podílových grafech, z čeho se ta
spotřeba vlastně kryla, přesně tak. No, tady se dohle zase světlivky, máme tady ze sítě, z generátoru, tam vlastně žádný není, takže 0% všude, z baterky anebo ze soláru. No a tady vidíte, že třeba tyhle ty grafy vás budou asi zajímat potom úplně nejvíc. Za poslední rok, z čeho se ta spotřeba vlastně krmila. No a tady je vidět, že z nějakých 53% vlastně byl za posledních 365 dní, no to je jako soběstačnej. Potom máme tady samozřejmě, si můžeme posunout, co se dělo s vyrobenou energií. Zase, co šlo do sítě, co šlo do baterky, co šlo na vlastní spotřebu. No, zase všechno v konkrétních číslech rovnou. Když vás bude zajímat nějaký konkrétní den, měsíc, rok nebo něco, kliknete tady na Today a tady si můžete vlastně zvolit, co vás zajímá. Můžete tady zvolit i nějaký konkrétní rozmezí časový přímo. Děkujeme firmě GreenWatt, která se podílela na přípravě tohoto videa.